U mikrofonu Ondra Kacetl po dnešním utkání Rysů proti Kolínu. Ondro, kdy vlastně oznámili trenéři, že budeš dneska chytat za partnerský klub Ocelářů? Já jsem to nějaký týden věděl asi, že dneska budu chytat, že jsem měl dost času. A byl jsem rád strašně, že jsem si mohl chytat. Naposledy jsi chytal 18 dny, tak jaké to bylo najednou zase naskočit do utkání v první lize? Přišlo mi to ještě delší jak 18 dnů, ale jo, začátek byl trošku těžší pro mě, jsem neměl žádnou střelu snad 7 minut, ale fakt dobrý a musím pochválit kluky, protože perfektně blokovali střely a pomáhali mě vzadu. Naposledy jsi první ligu chytal za Feeding Místek v lednu 21, a takže už to skoro bylo 2 roky, takže když měl porovnat to obě soutěže, v čem je to jiné oproti extralize? Tak všude je něco a tady určitě se dělají takové asi větší chyby trošku a není to takový systémový, asi to liga extralize. No a kdybychom se dostali k tomu dnešnímu utkání, tak byl tam nějaký krizový moment, kdy jsi řekl, že to je špatný, nebo jsi byl celý duel klidný? Tak klidný, já jsem se soustředil hlavně, aby jsme vyhráli, abych pomohl co nejvíc klukům a byly tam některé momenty, kdy jsem tam měl hodně štěstí a kluci mi pomohli, takže jsme to všechno bojovali víc. Je to asi výborně, spolehlivý výkon, ale jeden gol tam padl, tak nebrzí tě, že to nebylo takové čisté konto? Děkuji. No tak samozřejmě, to byla trošku chybička, jsem pohodil autičky a on to trefil špičkou pod výkon, ale jeden gol to nevadí. Počítá se vítězství a to se vrátí. Ondro, je to pouze krátkodobá výpomoc tady, nebo ještě nějaký utkání budeš chytat, nebo jak to vidíš? No, to se uvidí. Mm-hmm. Znal jsi někoho tady z Vítku Místku z kabiny, z těch, jak jsi tady 2 roky zpátky chytal, nebo úplně nový tým je tady? Ježiš, to nevím, já jsem nebyl jeden zápas, před těmi 2 rokama, ale taková rychlovka, já jsem nestihl tady moc lidí poznal, samozřejmě některý kluky znám, ale spíš asi z dřívejších angažmá nebo tak. Jo. Nakonec to čisté konto se nepovedlo, takže bude nějaký příspěvek do kabiny za vítězství, ne? Nebo ještě netušíš nic? Já jsem ještě nevím, já jsem tak rychle, já jsem ještě nestihl se vůbec domluvit s někým.